Dobrý den, já vás zdravím u dalšího informativního videa z města Orlové. Začnu jednou z věcí, u kterých nás docela kritizujete, že vám nedáváme aktuální informace. Prosím vás, ta informace je vždycky v této chvíli, kdy je natáčeno. To znamená, v této chvíli v Orlové máme 3 nakažené koronavirem. Stát to zveřejňuje 2x denně. To znamená, že ty informace jsou večer a ráno. A my jsme začali zveřejňovat každé dopoledne tu informaci, kterou nám posílá stát. Takže dneska už byste měli teď v této chvíli vidět na webových stránkách a na Facebooku tu danou informaci, která je aktuální v této chvíli. Takže kdybychom náhodou třeba zítra netočili, tak budete mít aktuální informaci k zítřejšímu ránu, jak to v Orlové vypadá. Znovu opakuji, máme 3 nakažené v Orlové. Není to zase takové nejhorší, ale taky může to být lepší. Noste roušky a držte se. Děkuji. Dnešní vysílání bude tak trošku i malinko veselější pro vás. První z těch dobrých zpráv je, že parkoviště u městského úřadu je od dnešního dne zdarma, je to z nařízení vlády, to znamená, že parkovat tam můžete, ale nemusíte za to platit. Prosím vás, jsou tady lidé, kteří potřebují něco vyřídit na poštu, někdy na úřad, do banky. Pokud nemusíte, neparkujte tam, nechte tam nějaká místa vyhrazené, protože zase ti lidi si budou stěžovat, že musí přijít z velké dálky. Někteří to mají samozřejmě i náročné, nemusí být úplně OK. Tak bych vás poprosil, pokud můžete, s klidem udělejte pár kroků a parkujte někde dál. Děkuji vám za to. Víme všichni, že koronavirus trošičku ochromil některé věci tady v našem městě. Samozřejmě některé věci probíhají dál, takže já vás budu informovat o i těch pozitivních věcech. Takže máme vysoutěžené nějaké zateplovačky budov v Orlové. Všechny firmy zatím chtějí dostat svým závazkům a chtějí nastoupit včas na to zateplování, takže to je první pozitivní. Druhá pozitivní zpráva, že kromě památníku obětem v Těšínské válce, kde firma, která to opravuje, zastavila práce, tak všech nám další jiná práce probíhá, a to je rekonstrukce toalet v letním kině, takže tam bychom v termínu, pokud se nic nestane, zase zaklepu, měli mít opravené a zvětšené toalety pro návštěvníky, měl by tam být jeden záchod pro lesopark jako takový. Někteří z vás už zaznamenali, že na 5. etapě se nám otevřelo psí hřiště, takže je k dispozici. Samozřejmě víme, že ta doba teďka tomu nepřeje, protože máte být minimálně venku i s těmi zvířaty, ale přesto je to jedna z ukončených akcí a je to akce, která byla navržena v rámci participativního rozpočtu. K němu se malinko zase ještě vrátím nebo zdržím se u něj, protože i letos probíhal participativní rozpočet s tím, že byste mohli zadávat akce, kterým byste chtěli zlepšit naši Orlovou. Zadáno bylo, nebo návrhy jste tady podali a všechny ostatní věci budou malinko časově odloženy. Nejde to udělat jinak, protože nejsme schopni natočit medailonky s těmi, kteří prošli jakoby do druhého kola a oni vlastně nedají o svých věcech vědět a vy vlastně nemáte o čem v této chvíli hlasovat. Takže jakmile to bude možné, oni se vám představí své projekty a vy budete moci hlasovat, jenom se to malinko posune, takže se to neodkládá a jsme za to rádi, že jste tyto projekty dali do toho participativního rozpočtu a že se vám líbí a uvidíme, co si sami odhlasujete a co se bude v Orlové realizovat. Děkuji vám za to. Mnozí z vás mě vyzýváte, že se nechovám profesionálně, že se tady hýbu, houpu a tak dále. Prosím vás, já jsem normální člověk, jsem nervózní před tou kamerou jako každý jiný, nejsem moderátor, takže nějakým způsobem, aniž bych to věděl někdy, pracujeme tělo, snažím se to omezit, ale pokud se vás to dotýká, omlouvám se vám za to.
Jedna z věcí, které taktéž šla, byla, že se na vás málo smějí. Já jsem nad tím uvažoval, jak to vyřešit, protože sám říkám, že po svém otci jsem nějaký zakabuněný a když se směju, tak to jde hodně vidět. Předpokládám, že tady to nepůjde, tak jsem nad tím přemýšlel a vlastně mě napadla jedna věc, kterou za chvilku udělám, abych vás malinko rozveselil. Dneska všeobecně poděkuju všem těm lidem, kteří pomáhají, nechovají se sobecky. A jenom připomenu, že zítra by měl začít rozvoz Orlovských novin. V okrajových částech lidé nad 60 let to najdou, nebo měli by najít v průběhu čtvrtka, pátka ve svých schránkách v Orlové 4. V panové zástavbě to budou lidi nad 65, protože máme nějaké omezené množství těch výtisků. Budou hned od rána na stažení na webu, budete na to upozorněni na Facebooku. Předpokládáme, že tu stejnou informaci dostaneme třeba i do vysílání televize Polar, že máte možnost si stáhnout naše Orlovské noviny. Ještě jednou děkuju tady i dobrovolníkům, kteří to rozvezou, protože zase je to stejná sorta lidí, jsou to tentokrát navíc ještě studenti místního gymnázia, jsou to někteří radní, zastupitelé, kteří se nabídli, že rozvezou Orlovské noviny. Všem jim za to děkuji, protože bez nich bychom to v té rychlosti nebo tak rychle nedokázali udělat. Já vám všem moc děkuji za vaši podporu, kterou mi vyjadřujete. Děkuji vám i za některé kritické věci, protože nebo co píšete, nějakou kritiku, protože ta nás posunuje dál. Nikdy jsme tohleto nezažili, je to poprvé a je to pro nás těžké, protože mnohem improvizujeme. Následně já jsem slíbil, že se pokusím dneska skončit úspěvem a nenapadlo nás nic jiného, nebo mě nenapadlo nic jiného, než udělat tohle. Takže vážení a milí, vím, že vám to chybí, mi to chybí taky strašně moc. Tak pojďme se na sebe usmívat a pojďme si udělat ten svět trošičku veselější, ať máme radost sami ze sebe. A nosme roušky, třeba s úsměvem a držme se, společně to zvládneme.